I just wanna make you sweat. Takže, čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího Let's Play ze světa Shakes and Fidget. A jak můžete vidět, tak nebo určitě víte, tak dneska máme Epic Event. No a já samozřejmě budu hledat epiky, doufám, že vytočíme aspoň hezký full epic. A možná, že to bude na dva party, protože já dneska mám docela málo goldů. Samozřejmě jsem si vzpomněl až v pátek, že po videjku, že bych mohl vlastně začít šetřit na epiky. A tak stejně uvidíme, jak nám to bude padat a já doufám, že dáme nějaký to podzemko. A rovno se na to můžeme vrhnout a mám tady mob, ale nechci mob a další epic a zase na všechno, fajn. Jo, já chci ale trojista, protože dneska poprvé na S20 na epic event mám hodně hub, takže můžeme si určitě ty trojistatový epiky dovolit. Nebo tak, všechno 204. Epic stojí 400 tisíc, takže já budu mít, ale jo, já možná na ten full epic mít budu, když ještě pak dáme i nějaký to podzemko. No tak můžeme se na to rovno vrhnout, já už protáčím teda. A zatím teda 3 epiky na všechno myslím, nebo 2 na všechno, 1 na štěstí. Ale tak, a první na 300, super fajn, takže on dneska koupím 516 tisíc. A teď ten rovno můžu prodat tu věc, co jsem dostal. Tak, co nám padne dál? Samozřejmě školačina, dnešní jasný úkol. I když, ale já jsem takový smolař, že mi určitě nepadne. Ale mohla by, vůbec bych se nezlobil, byl bych strašně šťastný. A další, zase opasek, fajn, super. Doufám, že mi nebudou padat epiky za goldy, protože to bych asi nebyl moc šťastný, protože opravdu epik za goldy pak stojí 3x víc. Jako minule, že jo, no před minule, nebo kdy to bylo, když jsem zařval, že ne, že když mi padnul prstínek za goldy a boty naštěstí. Hezký, zkusíme čarák, tam samozřejmě taky potřebujeme nové věci a zatím jeden epic, ale už asi 150 hů pryč, což není úplně nejlepší statistika. No čaráku to tak moc nepadá teda. Jo, tak co opadne něco hezky, jo? Nějaký pěkný trojstatek. Ještě, že se to... Teď jsem měl lak jak svině, protože já jsem to normálně opravdu... jsem na to kliknul, ale zrovna se to laglo. Danke, gracias. Opět, yes, takový fakt štěstí jsem měl teďkon. Protože prokliknout si takovýhle libový epic, to by mě docela mohlo mrzet. A zase naštěstí epic už druhý, fajn. To zase budu sběratel epiku naštěstí a zase všechno 203. A na všechno. No je to dneska epic jenom na všechno, že asi. Jak to tak vypadá teda. Ale já chci trojstat, já chci školačinu, hulku. Prostě srdíčkovou. Hnedka bych si ji nejradši převedl z té S18, nebo kde ji máme na pomocníkovi. Bodky už po druhý dneska naštěstí, ano. Super. A trojstat, super, fajn, nice. A jenom za 186 tisíc, krása. Tak a zase další, 245, 242. Ale ten už stojí 500 000, takže to nechcem. A jenom o 300 ty lepší, tak to nemá smysl kupovat. Ještě třeba můžeme protáčet možná i zítra. No tak, tak. Pojď. Školačinu, hulku. Já chci dneska dostat. Já jsem opravdu ještě na žádným postavě, za celou dobu, co hraju Shakes and Fidget, jsem neměl školačinu, hulku. Za milion goldu. OK, koupíme ji, protože tak nebudeme... nebudu riskovat, že by mi ta školačina nakonec nepadla, ale zkusíme už jako nějaký podzemko, který by se měl dát. Asi bych si mohl taky zapnout zvuk. Ty vole, mobil, sorry. Ono mi nevyjde zvuk. Co mám se zvukem? Nic, OK, fajn.
Musíme ho vyhoubovat, protože já bych ho mu, když mu dám kritiky, tak bych ho určitě měl dát. Vidíte, kolik mu ubírám s kritikem. A je dole, nice. A dostal jsem goldy, takže už mám teďkon 2,907, 3 miliony goldů. OK, to je dobrý. Šprýmař Bronko, tak se ukáž. Oh, škoda teďkon. Chtěl by to kritika, no tak. Pojď. Dneska on určitě padne, Bronko. Já teď nic nemám, ale. Ne, já fakt nevím, jakoby, co mi tady učí v počítači, protože já mám mobil 3 metry od kompu. Jo. Pak nevím. Party budou asi po 15 minutách, si myslím teda. A já doufám teda, že aspoň mi vyzbudou houby na dva party. Ale, no, tak uvidíme, že jo. Oh, škoda, kousek. Jedna rána chyběla teďkon. Fajn, šprýmař Bronko je trošku silnější, než jsem čekal. Ale my ještě nemáme zdaleka full epic, protože tady máme starý. Koukneme zase do čeráku. Na prstínek hnedka a za goldy, Ještě, že to není trojstat. A tady už máme trojstat za 100 000 goldů, krása. Nice. Tohle to můžu asi hodit do vecka, si myslím. Jestli jsem tam nic neházel. Jestli jsem tam neházel něco o půlnoci, neházel, super. A hele, jak to, že tam zůstal inteligence výdrž. Štěstí. No nevadí, dáme to našemu pomocníkovi. Protože ten nám dneska taky může zařídit pár goldů, si myslím. Tak, ještě prstínek by to chtělo najít o okřídlený za goldy. To neodmítnu. Okřídlený za goldy, to se neodmítá, taková krásná nabídka. Takže my už potřebujeme jenom prstýnek, OK. Hajzl papír, ten nechcem. Tady naštěstí a prstýnek zase na všechno. A zase byl démonický. Tak. Co? Teď jsem to zase skoro prokliknul dvakrát. Já jsem teď přišel ze zápasu, takže jsem trošku zmrzlej. Ale samozřejmě, že chci si užít full epic hnedka. Neodolám tomu. Pojď. Dlouho točím. 7 minut, OK. Tak. Pojď prstínku. Prstínek, já chci prstínek. On asi si moc nechce prstínku muž teda. Když viděl, že jsem si už tady, že jo, dostal dva a odmítnul jsem je, ale ty byly na všechno, já chci, a zase hajzl papír. To už je asi šestý epik naštěstí, ne? Počítám to dobře. A další epik na všechno. A zase prstínek, další prstínek na všechno. Oh my god. Už mě to tam nebavilo v tom čarobchodě, protože dostal jsem už asi 6 prstínků na všechno. A žádný na trojstat. A já potřebuji ještě takový dva epiky minimálně. Tady to má špatný rozpětí docela ta zbraň, jakoby. Ou, a škoda. Ale pěkný epik. A já potřebuju, co potřebuju tady ještě. Jasně, takže helmu, nebo prostě tutu, no prostě na hlavu, tohleto, čepici, pak potřebuju rukavičky, botky, OK, no, máme to hodně, ještě před sebou. A zase opasek, jak jinak, takže dneska mi budou padat opasky na trojstat a prstínky na všechno, proč to nejde. Tak, tak. No teda, já se přiznám, že venku hodně sněží, takže může být i trošku problém s netem, ale nemyslím si. To by mělo být v pohodě. Tak. Aj, další epic gun. Ale bohužel nic. Nebyla srdíčková, takže nekupujem. Tak co? Já chci srdíčkovou hůlku. Školečinu, no tak. Nebo chci nějaký pěkný botky, nebo rukavičky, co ty na to? Fidžete? Ne, tady to je fidžet, ne? Nebo shakes? Já fakt nevím. Na hru shakes and fidget a nevím, ani který z nich je shake a který fidget. A další epic gun. 500, 500, 500, to je lepší, ale o dost. Takže už máme dvě.
Ale mohla být srdíčková. Ale nebyla, bohužel. Jinak jakoby auru mám 12, myslím, no prostě kolem desítky, takže určitě by epiky od 200 padat měly. A rukavičky na všechno. Hezký. Bodky na všechno. Ach jo. Tohle je fakt, jo. Hodně velký štěstí. A padne něco? Nepadne, padne. No tak, nějaký trojstat hezký a ne opasek. Hlavně ne opasek a nebo roubu. Všechno opasek, ok, fajn. Ach jo. To mám zase dneska nějaký štěstí strašný. Jestli nepadne epic ještě takových 50 hubek, tak půjdeme zase zkusit nějaký to podzemko. Ale já doufám, že něco padne ještě, aspoň jeden. Au, roba, jasně, roba, why not, ty vole. Why not roba, ok. Říkám hlavně ne robu a opasek a ona padne roba. A teď on padne zase nějaký bodky nebo rukavičky na štěstí nebo na všechno. To známe. Opasek, jak nečekané. To jsem vůbec nečekal. No, nic moc zatím, co? No tak. Něco hezkýho. Musí přece padnout. Full epic se dá vytočit za 200 hub, ale nemusíte ho vytočit ani za 17 hub. To prostě... Takový... Je to prostě o štěstí, jak to padá, no. Třeba když si pamatuju, že jsme protáčeli před tím měsícem tady na S20 asi za 200 hub. Napadly nám asi 4 epiky. Myslím, že i trojstatový dokonce. A teď jsme protočili už asi 500 hub a máme 1, 2, 3, 4, 5 epiků. No, jakoby nic moc, no, zatím. Teď už tady protáčím třeba 50 hub, 60 a ani jeden epik. A vůbec nechápu, jak je to možný teda, jakoby, když je epic event. A bez epic eventu mi padají třeba epiky, když jsem dřív protáčel, tak mi padnul třeba jeden epik za 100 hub. Ale teď prostě nic. Nic, vidíte? Nic nepadá. To je prostě, já jsem smolář. Ach jo. Oh! No to ne. A pak padne další epic gun. No tak to ne, ne. Zase to nebyla srdíčko a už třetí dneska padla. Tady ta mrtvá, co, jak se to jmenuje? Svrknutá hlava. Tak zkusíme do příštího epiku. A já pak když tak můžeme zkusit i čarobchod, protože tady to už mě fakt docela nebaví. Ha! Oho! Štěstí! Nice! Oho! Tak co? Čarák, dáš nám aspoň ty krásný prstínek na 300 ty? Na nebo ne? No zatím to nevypadá moc nadějně. No, tak. Prstínek, ou. Oh. Zase na všechno, a nebyl to ani prstínek. To je fakt lak. Ano, tak. To přece nám musí něco padnout, ne? Asi ne, no. Hop, hop, hop. Ach jo, bože, proč já vždycky protáčím na epic event, když pak nemám ani na houby. A ještě mi na ten epic event nic nepadá. A já chci dát dneska 200, ježiš, to byl okřídlený za gold, já jsem ho nevzal, oh shit. A ono ani tady v tom čarobchodě mi jako nepadlo už asi 80 hub, žádný epic. To je fakt jakože smůla, docela. To je velká smůla, Ne. Něco na to dostat. Ok, fajn. Zkusíme podzemko, protože tady to už mě fakt nebaví. Oh, škoda. Primář Bronko musí padnout. No, já si myslím, že na něj mám. S kritikama by neměl dělat problém. Tak, pojď, kritik. Jak to?
Ale jakoby ty kritiky bych mu měl dávat, když mám štěstí na asi 36%. Kousek. To musí padnout přece. Co musí padnout, šprýmař, pojď. Dej mu kritik. Dal jsem mu kritik. Dej mu kritika pořádnýho, bro. Ježíš, nedostat. Dát. Ne. Oh, nice. Pojď ještě, pojď. Škoda. Pojď kritik. Pojď, teď ho dám. Pojď kritika. Ne. Ne. Ach jo, musím mu dát aspoň 3 kritiky. A nesmím žádný dostat. Tak pojď, jeden, nice. Pojď druhej. Oh, no. Jasný. Kritik. Nice, pojď malou. A pojď kritik, kritik. Ach jo. O jeden kritik. Kousek. Tak pojď. Teď malou, teď kritik. Tak ne. No jasně, tak jsem bez šance. Teďko musím ho dát. Pak začneme protáčet. A jak to, že zase mám on jenom úvodní rány a ještě kritiky? Pojď. Hezký, nice. Pojď ještě jeden. Hezký. Ne. To přece není možný. Už jsem měl zase šanci ho dát a nakonec po ní přijdu. Když dám kritika na začátku, tak to není moc výhodný, ale když ho dostanu, tak je to hodně nevýhodný. No tak, nice, hezký. Pojď ještě, škoda. Pojď kritik, ne. Tyjo, zase, jo, je tam 199, nice. Máme 199, už chybí pouze jeden level a máme 200. Oh, tady má jako průzkumníka. Jak co? Shockwave have crashed. Bye. Zbrojírna. Naklikáme zbrojírnu za 10 hubek. A pak půjdeme zkusit, ale štěstí zase. A boty na všechno. Hezký. Já se snad radši aktualizuju prstínek, jo! Máme prstínek a máme plný čarák správných epiků, což je fajnový. Já si tady refreshnu stránku, no to třeba pomůže, když asi moc ne. A 17 minut, takže první part je u konce a já se těším u toho druhého. Takže za chvilku vydám další díl, zatím se mějte, čus.